sestavovala tu přednášku, byl v tom, že já nikdy nevím, jaký druh publika se sejde a nakolik jsou pokročilé vaše znalosti o tématu informační války. To znamená, že já se snažila jsem se udělat to a vlastně celé to téma pojednat tak, aby bylo jednak dostatečně vyživeno fakty, ale za druhé, aby to bylo taky trochu zábavný, abyste se u toho nenudili, neusínali a neměli jste pocit, že se díváte na nějakou sociálně vědní studii, akorát, že ji někdo přednáší. Čili pokusila jsem se vybrat z praktického života reálné situace a příklady, které se týkají toho, v čem se momentálně ocitáme, a tak pojďme rovnou do toho. Já začnu dvěma krátkými videi, které vám přehraju bez jakéhokoliv komentáře, a pak se do toho pustíme. Skládačka z materiálů, které jsem všechny převzala z originálních zdrojů ruské propagandy od roku 1919 až do současnosti. Žádná z těch fotografií nebo z těch vizuálů nepocházela z nějakých jiných zdrojů. To znamená, že ty staré byly převzaty ze zdrojů, jako byly Okna Rosta v 20. letech. Ty prostředí jste možná poznali, to byly materiály, které jsme mohli vidět v časopisech, jako byly Vykobraz nebo V rudém právu, takové ty politické karikatury. A to, co se vlastně od roku 2012 začalo objevovat ve formě fotografií a různých článků, tak to jste viděli, co jsem převzala ze serveru, jako je Sputnik, Russia Today a jiné. A teď mám ještě jedno krátké videjko a pak už se do toho dáme, aby jsme se trochu mladili. Budeme si povídat také o Spojených státech, takže to spouštím prezentaci a začnu překvapivě 2500 let zpátky ve staré Číně. Před 2500 lety žili ve staré Číně dva významní mužové. Jeden z nich se jmenoval Sun Tzu a druhý Sun Pin. Sun Tzu byl vojevůdce, Sun Pin byl císařův mudrc a filozof. A oba dva měli společné to, že byli velcí první vlastně dochovaní nebo známí strategové války. Zanechali po sobě velké dílo, které se do dneška vyučuje na vojenských akademiích jako základ vojenské strategie a vojenského myšlení strategického, které se jmenuje Umění války, Art of the War. A na tom díle je zajímavé to, že kromě klasické horké války, to znamená způsobu, jak vést válku, jak zabíjet soupeře, jak zásobovat vojsko, obsahuje i kapitoly, které se válčení zdánlivě vůbec netýkají. To znamená, věnuje se takzvaným nonmilitárním prostředkům války. Tady třeba vidíte jednu z kapitol nahoře, kapitola 33, útočit na srdce a mysl. Ta
kniha je zajímavá tím, že téměř je celá jedna její polovina je věnována těmto nonmilitárním prostředkům války. Sun Tzu i Sun Pin se soustředili poměrně dost bohatým způsobem na to, na základní filozofickou tezi jejich porozumění, jak ve staré Číně chápali válku, a sice, že nejvyšším uměním války je porazit nepřítele ještě dřív, než noha mého vojáka vstoupila na nepřátelském území. Ještě dřív, než jsem prolil jedinou krev. Donutit soupeře, aby udělal to, co chci já, ještě předtím, než válka vůbec začala. Tenhle koncept byl po dlouhá staletí zapomenut nebo upozaděn a vrátil se, to je ta kniha, tady se díváme na její anglické vydání, a vrátil se v novodobé historii, na obrázku vidíte Steve'a Bannona, hlavního architekta Trumpovy volební kampaně v roce 2016, který je velkým ctitelem Sun Tzu a Sun Pina a zároveň je znalcem ruské strategické vědy, které se říká reflexive control, budeme si o ní povídat. Proč o tom mluvím? Totiž ty nonmilitární prostředky války, nebo také neletální prostředky války, ožily nebo začaly být rozvíjeny teprve až v 80. letech minulého století v americké armádě a v americké vědě jako první pionýři toho oživení těch neletálních způsobů války byli američtí prognostici Alvin a Heidi Tofflerovi, kteří napsali několik báječných knih na toto téma. Oni se tehdy ještě zabývali hlavně technologickými nemilitárními prostředky, to znamená přemýšleli o tom, jestli by se nedali nějakým technologickým způsobem inhibovat zbraně soupeře, přilepit letadla, zlikvidovat rakety ještě před startem, ale nepřemýšleli vůbec o tom, co se dá dělat s lidským srdcem a mozkem a jakým způsobem lze ovlivnit obyvatelstvo na teritoriu nepřítele tak, aby nepřítel a jeho vrstva, která rozhoduje, to znamená jeho vládci, byli nuceni nebo přinuceni reagovat žádoucím způsobem. A o tom si tady dneska celý večer budeme povídat. To, co tady vidíte, je snímek z demonstrace, tam jsem jenom přilepila jako aktuální, abyste věděli, že Čína samozřejmě tyto své metody nikdy nezapomněla a ten jemný vliv, nebo brutální vliv, jak myslíte v pozadí, neustále sleduje. A teď se přesuneme do roku 2014. Muž na obrázku je nejvýše postavený Čech v Evropské unii, předseda právního výboru Evropského parlamentu Pavel Svoboda, který se v roce 2014 vydal na cestu, poté co Rusové napadli Ukrajinu, tak se vydal na cestu do okupovaných území na Krymu. Dostal takovouhle krásnou helmu, aby mu tam neustřelili hlavinku. A když se vrátil zpátky, tak byl naprosto šokován a vyprávěl spolupracovníkům v Evropském parlamentě a lidem v médiích, byl šokován ne tím, že se tam střílí a zabíjí, to už se vědělo a to na to byl připraven, ale tím, jak neuvěřitelně senzitivně reaguje rusky mluvící obyvatelstvo v těch okupovaných oblastech na zprávy, které se vyrojily jako komáři na platech v oficiálních médiích. A on říkal, já jsem nevěřil, měli jsme besedu na vysoké škole a rusky mluvící vysokoškoláci se mi tam svěřovali se strachem, že mají strach, že jim ukrajinští sousedí vyříznou za používání ruštiny jazyk. A já jsem se jich ptal, pánové a dámy, v jakých médiích, kde jste tohle četli, kdo vám to řekl? Oni říkali, no vysílali to včera v televizi, v té naší ruskojazyčné. A takhle vlastně přišel na to, těch zpráv bylo hodně, postupně se objevila třeba ta známá zpráva o tom, že Ukrajinci ve Slaviansku ukřižovali ruského chlapce. Byly jich stovky, tisíce, každodenně produkovaných neuvěřitelně silné množství. A tam byly vlastně poprvé použity uprostřed horké fáze války, tedy ne napřed, ale akutně v tom konfliktu. A tehdy se poprvé Evropa setkala s něčím, čemu dnes říkáme ruská informační válka. My jsme tomu tehdy nevěnovali moc pozornosti, protože samozřejmě, když se někde válčí, tak se primárně věnujeme tomu, že se tam zabíjejí lidé. Dneska už má Ukrajina 13 000 mrtvých díky tomu konfliktu. A ve zprávách se vždycky ukazují ty střílející lidé, ty zbourané domy, ti mrtví. A málo kdo se věnuje tomu těm, jak říkám, nonmilitárním prostředkům války, které jdou zároveň s tím. Ale oni jsou důležitější, než si umíme představit.
Tady vidíte, jak od doby, kdy začali lidé používat internet, jak se diktátoři nebo nedemokratické režimy ve všech zemích světa angažují v zabíjení novinářů. Počet mrtvých novinářů skutečně neuvěřitelně narostl od té doby, co lidé, jakoby diktátoři začali cítit, že už je to, že novináři už nejsou tak důležití a nemají tu formu veřejné ochrany, kterou a tu veřejné prestiže, kterou požívali předtím. A dneska už je mnohem snažší začít novináře urážet, verbálně atakovat a projevovat vůči nim agresi, protože každý dnes může být sám sobě novinářem. Svět internetu neuvěřitelně demokratizoval příjem a přenos informace, takže každý si může na Google najít to své, nebo na sociálních sítích najít to své, tak k čemu bychom je potřebovali? Přece všechno máme dneska na internetu. A tohle obecné vědomí hrozně svádí ke zneužívání vůči agresi, vůči této profesi. Tady vidíte tabulkové srovnání, ty černé sloupce jsou průzkumy veřejného mínění v Rusku a ty bílé sloupce jsou průzkumy veřejného mínění na Ukrajině. A tady krásně vidíte, jak od roku 2014 se nám ty sloupce začínají rozcházet. To jsou názory na to, počet procent obyvatelstva, které si myslí, že za rozpad Sovětského svazu může Západ. Jistě je asi zřejmé, že se od roku 2014 tenhle názor nezačal v obou státech rozcházet náhodou a že je zatím nějaké informační působení na obou stranách, samozřejmě. A teď skočím úplně někam jinam a řeknu vám, že existují v podstatě dva koncepty propagandy nebo dva koncepty masmediálního ovlivňování v rámci informační války. Ten jeden znáte, to je ten Orwellův, ten jsme zažili za komunismu a Orwell ho krásně popsal v románu 1984, ve kterém v podstatě už ve 20. letech minulého století popsal svět tak, jak bude vypadat v 80. letech a on tak skutečně potom vypadal. To znamená, ta vládnoucí vrstva vytvořila nový povinný jazyk, nové povinné myšlenky, zakázaný jazyk, zakázanou literaturu a všechno šlo tím direktivním způsobem, ve kterém bylo potřeba poslechnout nebo být zabit. A on existuje kromě tohoto konceptu direktivní tvrdé cenzury ještě jeden koncept. A ten popsal ve svém sci-fi románu méně známý autor Aldous Huxley, který napsal krásný zvláštní sci-fi román, který se jmenuje Brave New World, krásný nový svět. A v něm popisuje, jak se civilizace vzdala touhy pracovat s fakty a dozvídat se pravdu kvůli své obsesivní potřebě se bavit. A jak vládnoucí vrstva pochopila, že jestliže disponuje dostatečně silným potenciálem bavit vlastní obyvatelstvo, lidé postupně přestanou vyžadovat fakta a dají přednost zábavě. A o tom celý ten román je, jak se v podstatě lidé stali závislí na zábavě a přestali je zajímat konkrétní fakta o tom, jak je spravována jejich společnost, jaké jsou zájmy vládců, na čem jsou závislí, jaká je jejich ekonomická situace. A byli závislí v podstatě jenom na tom a jejich konverzační témata činili v podstatě jenom obsahy včerejších estrád v televizi, obsahy bulvárních deníků, lehtivé příběhy hvězd. A byli na tom tak totálně závislí, že se v této zábavní dystopii uvízli, aniž by měli jakýkoliv zájem o pravdivý svět mimo ní nebo mimo. Čili to jsou dva koncepty, oba dva směřují stejným způsobem, stejným směrem k omezení našich kognitivních schopností rozpoznávat pravdu a vyhodnocovat fakta. K tomu, abyste pochopili aspoň zhruba, o čem tady dneska bude řeč, musím udělat takový méně záživný, ale slibuju, že to bude poslední exkurs do historie. V podstatě v historii, v tom, jak náš mozek participoval ve veřejném prostoru a v prostoru médií, existují dva takové zásadní milníky. První z nich byl knihtisk a druhý je internet. To uprostřed přeskočím fotografie, média, reklama a public relations. V podstatě vám řeknu jenom to, že knihtisk znamenal naprostou revoluci nejenom mediálního typu v tom, jakým způsobem začaly být distribuovány informace tou dobou, samozřejmě výhradně náboženské, protože první knihou všech knih byla Bible.
ale i tím, jakým způsobem začala být najednou organizována společnost. Knih tisk totiž neproměnil jenom názory lidí, ale proměnil i jejich vztahy, proměnil celou tu socioekonomickou a kulturní sféru. A když ti lidé dostali do ruky první výtisk Bible a poprvé si ji přečetli, respektive nejprve vznikl tlak na to, aby nebyla latinská, aby byla v různých národních jazycích, a když si konečně mohli reálně přečíst ten text, tak jejich první reakce byla úžas a druhá nesouhlas. Tady píšou něco, čemu nerozumím, nebo tady píšou něco, náš pan farář říkal něco úplně, to je divný. A když si o té knize začali povídat, začaly mezi nimi vznikat konflikty. Ty konflikty během několika desítek let přerostly v náboženské války. A tak historikové dnes soudí, že knih tisk, nepřímým důsledkem vynálezu knih tisku, bylo několik desítek let náboženských válek, které se prohnaly Evropou, protože lidé nebyli schopni ustát různost názorů na náboženský text, o kterém si mysleli, že ho všichni chápou stejně. Druhou takovou obdobnou revoluci způsobil internet. Do té doby, než jsme měli internet, se v podstatě jsme všichni byli závislí na žurnalistické a analytické profesi. Všichni jsme byli zvyklí na to, že existují profesionálové, kteří dlouho studují, aby dokázali správně vyhodnocovat informace, správně ověřovat jejich pravdivost, aby dokázali poznat, co v tom matrixu světových informací, které denně chrlí agentury, co je důležité, co méně důležité a co má nějaký impact na náš život a co by se hodilo do večerních zpráv, to znamená, jak poskládat tu večerní mozaiku toho, co my skonzumujeme jako zprávy o světě, ve kterém žijeme. Tyhle role analytiků, editorů a novinářů byly samozřejmě velmi důležité, protože oni nám otvírali bránu do světa a rozhodovali o tom, spolu rozhodovali o tom, co si o tom světě budeme myslet. Pak přišel internet a najednou bum, každý si tu informaci mohl opatřit sám. Původně to vypadalo báječně. Říkali jsme si, to je úžasná demokratická revoluce. Každý si může sehnat vlastní informace. Každý si může ověřit, co potřebuje. Svět najednou byl plný informací ze světa. Vznikla Wikipedia. Dostali jsme se k digitalizovaným formám knih a různého vědění. Celosvětové vědění najednou se začalo hromadit a kumulovat v obrovských datových klastrech na internetu a zdálo se, že teď už nic nestojí v cestě svobodě lidského myšlení. Jenže co se stalo? Těch informací na internetu začalo najednou přibývat. A kapacita našeho kognitivní, kapacita našeho mozku je omezená. To znamená, že my jsme se najednou začali ztrácet v informačním šumu. Miliardy informací krouží éterem a ne všechny jsou stejně kvalitní. Každý z nás může nějakou informaci vyprodukovat. Podle toho, jak jsme zodpovědní nebo nezodpovědní, můžeme vyprodukovat informaci, která je pravdivá, kvalitní, vypovídající, zábavná, méně kvalitní nebo úplně lživá, pokud sledujeme nějaký účel. A tyhle všechny informace, bez jakéhokoliv vyhodnocení kvality, se kumulují ve vyhledávačích na sociálních sítích a v éteru a my je konzumujeme. A velice rychle začalo docházet v našich hlavách k efektu, kterému programátoři říkají buffer overflow, to znamená, my jsme přetekli, prostě přehltili jsme se, najednou jsme nebyli schopni prostě v tom množství se nějak orientovat. A ti gatekeepři, ti novináři a analytici, kteří předtím nám ty informace zpracovávali, nám začali chybět. Jenomže mezi tím se změnil biznisový model distribuce informací, protože tištěné noviny, televize, televizní reklama a tak dál přestávaly být potřeba a život se stěhoval na internet, na Google, na YouTube. A společně s těmi informacemi se tam stěhovali i marketéři, protože kde je život, tam je reklama. A marketéři rychle pochopili, nabrali vítr a pochopili, že svět televizní reklamy je v podstatě pasé a dnes se drtivá většina marketingových a reklamních aktivit odehrává na internetu. Největší díl, vrcholem všeho tohoto toho úsilí byly volby, americké volby v roce 2016, kdy Trumpův volební štáb v podstatě už investoval výhradně
do sociálních sítí a elektronické reklamy. Už se moc nezatěžovali televizí s výjimkou nějakého public relations a spoluprací s televizí Fox, ale to bylo tak asi všechno, možná nějaké rozhlasové stanice a dominantní investice tohoto volebního štábu směřovala do sociálních sítí. Vysvětlím vám, proč mělo to svůj důvod. Čili jsme se ocitli vlastně ve světě, kdy najednou staré modely už neplatí, novináři jsou zbyteční, tištěné deníky jsou neuměrně drahé, vyrábět televizi je strašně drahé, musíte provozovat budovy, studia, kamery, hardware, lidi, platy. A oproti tomu nám na internetu jako houby po dešti rostou zábavní nebo polozábavní informační servery, které za babičku, za babku vyprodukují neuvěřitelně nekvalitní obsah. A po statisících, protože dráždivý s dráždivými titulky ho šíří mezi lidi, a lidé to konzumují, protože je to zábavné, lehtivé, provokativní, bojíme se toho. A nemáme už vůbec potřebu ptát se, jestli je to pravda, nebo jestli zatím stojí někdo, kdo tu informaci objednává. Protože pravda je taková, že informace není nikdy zadarmo. A za každou informací je nějaký úmysl, někdo, kdo tu informaci vysílá s nějakým záměrem. A média zdarma neexistují a nikdy existovat nebudou. Podívejte se na rozložení vlastnictví médií v České republice a zjistíte, že její drtivou část ovládá několik českých oligarchů. Proč asi? Zvlášť v době, kdy už internetové deníky začínají převažovat a kdy se nevyplatí provozovat velké deníky. Stejné je to na internetu, akorát, že tam nepotřebujete moc peněz, takže si každý ten deník může založit někde v garáži. A teď je otázka, jak proleze tou distribuční sítí, aby byl povšimnut, aby byl sdílen, aby se rozšířil. A do toho nám ještě přichází jevy, které mě teda osobně děsí už úplně nejvíc, a to je nástup sítí 5G, které umožní tak neuvěřitelně vysokou průtočnost informací, že snesou i nástup umělé inteligence, tady označené zkratkou AI, Artificial Intelligence, protože softwary už došly vlastně na samou hranici, kdy se blíží, ještě nejde o umělou inteligenci, ale kdy se tomu blíží, kdy jsou schopni vyhodnocovat neuvěřitelné množství informace a rozhodovat se na poměrně dost vyspělé úrovni o tom, co máme nebo nemáme vidět, o tom, kdo jsme a jak nás sdružovat uvnitř sociálních sítí do informačních klastrů, ve kterých jsme vyhodnocováni, o tom budu za chvíli taky mluvit. Čili my jsme se vlastně najednou ocitli v informačním věku, který nemáme úplně pod kontrolou a ve kterém se informace distribuují tak, že my tomu vůbec nerozumíme. Nevíme, co je zatím za business modely a distribuční modely, ale máme pořád pocit, ještě tkvíme jednou nohou v tom 20. století a pořád si říkáme, no ale psali to na internetu a myslíme si, že čteme noviny a že se díváme na zprávy, ale to už dávno není pravda. Mobilní telefony, to je poslední vynález, to je v podstatě něco, co změnilo způsob, který množství času, které my trávíme na internetu. Do doby, když nebylo potřeba přejít nebo přejet tramvají z práce domů a zapnout si ten počítač, tak jsme trávili třeba 2 hodiny na cestě, což byl z hlediska marketéra, který prodává ten čas, který vy strávíte na sociální síti nebo s nějakým pořadem, úplné plýtvání času. Takže mobil vlastně umožnil, že vy jste máte svoji aplikaci, svůj Facebook, svoji televizní stanici, svoje oblíbený výběr zpráv, který někdo sestavuje, my nevíme kdo. Vy ho máte pořád sebou a jste vlastně nepřetržitě atakováni nějakou reklamou a nepřetržitě jsou o vás sbírána data. To si za chvilku vysvětlíme, protože v tomhle novém světě a zejména světě sociálních sítí, které nastoupily teprve v poslední době, je ten business model zařízen tak, že drtivá většina lidí si ani neuvědomuje, jak to funguje. Sociální sítě tady totiž, oni tak původně byly založeny, ale to už dávno neplatí. Sociální sítě tady nejsou kvůli vám, kvůli tomu, aby byste si vyfotili oběd nebo dovolenou a poslali to babičce, aby se podívala, nebo poslali to známým. Vy jste součinné jednotky
jednotky pozornosti, které jsou prodávány uvnitř toho business modelu, protože vaše pozornost je všechno, co se počítá a co platí. A ten business model je udělaný tak, že sociální sítě jsou v podstatě neuvěřitelně výdělečné firmy. Když si vezmete a spočítáte nebo sečtete roční rozpočet Facebooku a Googleu, dojdete k částce, která je větší než roční rozpočet Spojených států amerických. Z toho si můžete udělat představu o tom, jak nesmírně silné obchodní a nadnárodní subjekty to jsou, jak dobře tenhle business model vydělává. Za tím business modelem je v podstatě to, že vy máte nějaký, řekněme, Facebook, na tom Facebooku máte pár přátel, v tom streamu vám algoritmus, který vypočetl nějaký programátor, rozhoduje o tom, které příspěvky a které obsahy vám ukáže a které vám neukáže, a vy je lajkujete, čtete, vyjadřujete se k ním, nějakým způsobem je sdílíte a konverzujete o nich. A v tuhle chvíli vy zanecháváte tím, co děláte, takzvanou datovou stopu. Datová stopa je vlastně soubor dat, které vypovídají o vašem chování, o vašich zálibách, o vašich preferencích. Líbí se vám spíš koťátka nebo prášky, líbí se vám spíš tenhle politik nebo tamten politik. Jak násilný slovník užíváte, když diskutujete? Preferujete spíš tuhle hudbu nebo jinou hudbu? Jste schopen, používáte vulgarizmy? To jsou všechno data, které vysoce sofistikované softwary vyhodnocují a která o vás zanechávají určitou databázi nebo prostě určitý datový profil, který je vysoce ceněnou komoditou, se kterou se obchoduje. Proč? Vaše data, samotná data jednoho člověka nikoho nezajímají a nemají vůbec žádnou hodnotu. To je takový to, jak si člověk řekne, no, koho by zajímal, tak jak se podívají, co lajkuju. No jo, jenomže když máte miliardový vzorek nebo půlmiliardový vzorek uživatelů a dokážete ho rozdělit na skupiny a tím softwarem, který ho analyzuje, ho dokážete rozdělit na skupiny, například všech matek mezi 20 a 30 lety, které právě kojí, nejsou spokojeny v manželství, uvažují o přechodu na umělou výživu a chtějí ještě jedno dítě. Do takovéhle detailní granulace si můžete vytvořit skupiny a pak je atakovat takzvanou mikroreklamou nebo microtargetingem, to znamená, můžete jim ušít na míru reklamu, která mluví o tom, v jaké životní situaci právě jsou a co je nejvíc trápí. A teď mluvím pořád jenom o marketingu, k informační válce se dostanu za chvilku. Takhle to celé vzniklo. Marketéři pochopili, že sociální sítě mají obrovský potenciál, který televize neumožňuje, protože v televizi musíte odvysílat jednu reklamu pro milion lidí, ať jsou takový nebo makový. Zatímco na Facebooku můžete udělat miliony reklam pro malé skupiny lidí podle toho, v jaké jsou životní situaci, čeho se bojí, co chtějí, jaká jsou jejich přání, a tu reklamu jim ušít na míru tak, aby je zranila na citlivém místě a vyvolala přesně to, co vy jako marketér chcete, to znamená žádoucí nákupní chování. A ten problém je v tom, že tady se dostáváme do jednoho bodu. Lenin kdysi řekl, kapitalisti nám jednou prodají ten provaz, na kterém my je pověsíme. Tohle vzniklo jako obrovský marketingový kolos, který umožnil prodávat a posléze umožnil ovlivňovat voliče ve volbách. Ten problém je, že když někdo pochopil, že tahle věc má i vojenský potenciál, tak se to začalo rozvíjet. A nezačalo se to rozvíjet s dobrými úmysly. Teď trošku skočím. Když jsem jela sem, tak mě tady Fedor, který je hlavním aktérem té naší iniciativy přednášky o dezinformacích, ve které vystupují různí novináři a lidé, kteří k tomu mají co říct, sjednal přednášku pro studenty v Plzni. A já jsem přemýšlela, jak to udělat, abych jim tady nemluvila o sociálních sítích, protože pro studenty mezi 15. a 18. rokem je Facebook něco jako přesličky a plavně, prostě pro starý. Takže jsem se ptala svého syna, který mu je 18, a říkám, hele, nemohl bys mi poradit něco z toho tvýho světa, co by se tak týkalo mýho tématu, jak to propojit, aby se to těm studentům líbilo. A on povídá, no to je jednoduchý, mami. Ona vlastně, ta myšlenka, že se dá ovlivňovat mysl lidí a populace, že se dá vytvořit umělá historie a umělé myšlení
že se dá implantovat do hlav lidí nějaký narrativ, který tam předtím neměli, nebo ho zesílit, tak aby ho považovali za klíčový. To je starý, to už bylo v, já nevím, v 90. letech ve hře, která se jmenuje Metal Gear Solid. A já říkám, pokud ty to znáš, a on, protože už je mu 18, tak už se mě tolik nebojí. Tak povídá, no víš, já jsem, jak jsem ti říkal, že se po nocích dívám na toho, na ty přírodopisné filmy na YouTube. Já na tohle Akumborou a tak, ona to nebyla pravda, já jsem smažil s klukama Metal Gear a myslím, že ho zabiju. Ale pak jsem pochopila, že to je důvod, proč se naučil anglicky a vzala jsem počítačové hry trochu na milost. A v té počítačové hře konkrétně jde o to, že tam umělá inteligence vysvětluje tomu hlavnímu hrdinovi, který tam bojuje s nějakými démony, já to přesně nevím, tak mu tam vysvětluje, proč se museli chopit iniciativy a začít cenzurovat veřejný prostor na internetu. Tam je to úplně naopak, tam to jako je neseno šlechetnými úmysly, protože umělá inteligence došla k závěru, že musí zachránit lidi před vypnutím a že lidi produkují takové množství informačního svinstva a šumu a takové množství obsahů, které je navzájem rozdělují a které jsou emocionálně podmíněny a které způsobují, že ti lidé spolu nesouhlasí a nenávidí se, že museli přikročit k ráznému řešení a začali filtrovat obsahy a vytvářet jiný kontext. Ne jiný content, jak se říká v angličtině, ne jiný obsah, ale jiný kontext. To znamená, že oni mazali obsahy, které považovali za závadné a propojovali obsahy, o kterých se domnívali, že jsou příznivé pro přežití lidí a pro jakoby implantování pozitivního informačního kódu do hlav lidí. Ten hlavní hrdina, ten Raiden, se tam bouří a říká, to je ale cenzura, co jste si to dovolili, to přece není možný. A oni mu říkají, ty jsi tak hloupej, vy lidi jste neuvěřitelně hloupí. My jsme prostě udělali něco jako darwinovskou přírodní selekci, ale ne v genomu, ale v informacích. My vybíráme ty informace, které vás nezabijou, kvůli kterým se nepozabijíte, ty ostatní mažem. A spojujeme do takových kontextů, ve kterých vy můžete bezpečně fungovat, rozvíjet se, množit, vládnout a já nevím co. A protože vy zakládáte kmeny a ty kmeny se navzájem zabíjejí i v informačním věku, jenom kvůli tomu, že spolu nesouhlasíte, jenom kvůli nesouhlasu jste schopni vyvolat války. A tady vidíme obrázek, který oni tam užívají jako příklad z americké reality současných dní a to je ten proslulý spor hnutí pro-life a feministe, které prosazují, říkají tomu právo na vlastní tělo, přičemž neexistuje, v tomhle tom neexistuje ani na jedné straně jakákoliv ochota naslouchat těm druhým. Ten spor už je tak vyhrocený a eskaloval do takové fáze emocionální, že všichni na jedné i na druhé straně považují ty druhé za smrtelné nepřátelé. A zadupat je do země je pro ně důležitější, než se dohodnout a vytvořit nějaké řešení. Čili ten spor už se v podstatě nedá řešit, protože už je ve fázi, už překročil ten Rubikon, za kterým je ještě dohoda možná. Tady vidíte, jak se rozvrstvilo americké obyvatelstvo v roce 2011. Ta světle modrá, ten světle modrý kopeček, to jsou příznivci demokratů, ten červený kopeček, to jsou příznivci republikánů a to tmavě modré uprostřed, to jsou ti nerozhodnutí, kteří jsou ještě ochotní naslouchat argumentům obou stran. V roce 2014 už vidíme, že se nám oba dva krajní kopečky zvětšují a ten prostřední se zmenšuje. To znamená, že ubývá lidí, kteří jsou schopni kriticky zvažovat argumenty obou stran. A podívejme se, jak to vypadá v roce 2017. Vidíte, jak se to radikalizuje a polarizuje, jak od sebe odstupují ty dva tábory, které nejsou schopni se dohodnout a ubývá ten prostřední, který v podstatě je ještě ochoten přemýšlet o argumentech na jedné i na druhé straně. Čili my jsme se dostali mnohem dál, než Orwell předpokládal. A teď do toho musíme nějak zapojit Rusko, aby jsme věděli, proč tady dneska jsme. Já jsem začala Číňany, kteří jsou vlastně svým způsobem mnohem nebezpečnější v užívání prostředků informační války. Ale o tom moje kniha není a to bychom tady byli ještě druhý den. Možná o tom někdy něco napíšu. Teď se budeme věnovat Rusku. Jak se to stalo? Putin je
Jak jistě víte, bývalý příslušník ruských tajných služeb, který se dostal k moci v roce 2000, díky skupině, malé skupině oligarchů v Petrohradu, která si říkala Ozero. A on v podstatě přišel k moci s tím, jak už to tak bývá většinou v těch státech, které jsou postkomunistické, za každou volbou stojí nějaké finanční tlaky nebo zájmy. A tito lidé se domnívali, že jim Putin bude věrně sloužit, tak z něj prostě udělali premiéra. A on také zpočátku byl velmi lojální vůči jejich finančním zájmům. Jenomže pak si všiml, že od 90. let, kdy se rozpadl Sovětský svaz, říká se, že v Rusku se neustále střídá nebo polarizuje moc mezi třemi vrcholy. To jedno je, jeden z nich je věrchuška, čili úředníci nebo představitelé státní represivní moci. Ten druhý vrchol je armáda a ten třetí jsou oligarchové, respektive dřív se tomu říkalo platnie, gangstři, lidi, kteří žijí na pokraji zákona nebo mimo zákon. No a v Rusku v 90. let došlo k neuvěřitelné expanzi, v tom bezvládí došlo k neuvěřitelné expanzi těch gangstrů, kteří rychle pochopili, o čem ten stát je, a začali z něj neuvěřitelnou měrou vysávat peníze a vyvádět je do zahraničí. To tunelování bylo tak obrovské, že během několika let se z těch špičkových oligarchů stali nejbohatší lidé této planety. Prali to různým způsobem. Nakupovali nemovitosti na Manhattanu, nakupovali nemovitosti na Floridě, zakládali falešné firmy na Kypru, ve Velké Británii zakládali nadace. Těch bylo milion různých způsobů po celém světě, skrz které se tyhle ty ukradené prostředky z ruského státního rozpočtu a z ruských těžebních firm vyváděly ven. A parkovali na západě v bankách k velkému úžasu tradičně slušně vychovaných západních bankéřů. A pak se stalo to, že tihle lidé s těmi nově nabitými, nyní již čistými prostředky začali legálně podnikat a uzurpovat čím dál tím větší část ekonomické, ale také politické moci nebo určitého vlivu. Nakupovali podíly v médiích, nakupovali podíly ve významných bankách. Za každými penězi jde formální i neformální vliv, s tím se prostě nedá nic dělat, tak to je. A Putin si všiml, že vlastně z Ruska vyšli lidé, kteří v době, kdy on se dostal k moci, se stávali pomalu nejvlivnějšími lidmi této planety a postupně na jejich vlivu šel za nimi finanční vliv, který západní bankéře a lidi, západní miliardáře udivoval a způsoboval respekt a otevíral dveře. A protože to je starý aparátčík a zkušený technolog moci, tak mu najednou došlo, že starý ruský sen, který pochází už z 12. století, kdy Rusko podlehlo Džingis-Chánovi a na dvě století přestalo existovat, a kdysi Rusové pamatují, že jedinou obranou proti totálnímu zničení a okupaci je rozšiřovat hranice a udělat zemi mocnou, nejmocnější na celém světě, z té doby pochází ten starý ruský sen o té největší říši, o té nejmocnější říši, která všechny zastraší, protože oni se vlastně hluboko uvnitř bojí, že jednoho dne se okupanti vrátí. Tak na tento strach Putin dokázal odpovědět něčím, co bylo velmi inovativní, naprosto disruptivní a co by nikdo nečekal. On pochopil, že vlastně může vytvořit jiný druh armády, než jaká je ta tradičně méně schopná ruská armáda, která je finančně podvyživená, technologicky podvyživená, má spoustu organizačních problémů. A zavřel Chodorkovskýho. Původně, jestli ale někdy si víte, kdo byl Chodorkovský, tou dlouhou nejmocnější ruský miliardář, kterému patřila společnost Rosněft. A všichni strnuli hrůzou a říkali si, to nemůže projít, ten Putin se úplně zblázněl. To je nevídáno, aby někdo tak bohatý si nemohl koupit vliv. Ale Putin to ustál, protože mu pomáhala celá řada lidí uvnitř státního aparátu, kteří taky nebyli bohatí, ale měli tu konkrétní exekutivní moc. A on dokázal udržet ve vězení bez jakéhokoliv řádného procesu Chodorkovského po mnoho let a jako výstražný symbol ukázat všem ostatním, co se jim stane, když ho neposlechnou. A po Chodorkovské přišly další akce.
zabití Litvíně Karlon Víně, otrava litiem. Teď jsem zapomněla, jak se jmenoval ten miliardář, který vlastnil ruská propagandistická média a údajně upadl na chodník a rozbil si hlavu a zemřel v New Yorku. Teď výsledky pitvy po dvou letech zveřejněné ukázaly, že byl uškrcen. Čili Putin v podstatě těmto nejmocnějším lidem světa, kteří už si mysleli, že jsou zcela mimo jeho vliv, ukázal, že se mají čeho bát a že na světě neexistuje místo, kde by se před ním mohli schovat. A tak došlo k dohodě. A Putin získal velmi neotřelou, inovativní armádu lidí v oblecích, kteří jsou ochotní financovat jeho nový druh války, informační válku. Teď se vrátím zpátky k manželům Toflerovým, k těm prognostikům, co jsem o nich vyprávěla. Oni se v 80. letech všimli toho, že ruský impérium se možná rozložilo kvůli tomu, že Rusové tradičně nejsou schopni nikde ve všem, co dělají, dodržet procesy kvality. Premiér Černomyr tím to kdysi vyjádřil tou vtipnou větou, mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako obvykle. Čili oni prostě a dělají, co dělají, vždycky to nedotáhnou. A tenhle ten faktor, který podle Toflerových byl jedním z jakoby zřídících důvodů, proč se rozpadl Sovětský svaz, ten je typický pro celou ruskou státní správu, pro armádu, ale už není typický pro nově zřízená finanční impéria těchto lidí, kteří zaměstnávají, vytvářejí firmy na západě, zaměstnávají špičkové lidi, kteří studovali Caltech, MIT, programátory, technologie, vědce, matematiky, lidi, kteří nemají s Ruskem vůbec nic společného a často ani nevědí, že pracují pro ruský kapitál. A tudíž se ten handicap té nízké kvality, tradiční, vojenské nebo státně správní, podařilo eliminovat tím, že se vlastně celý ten proces toho válčení posunul někam jinam. A já vám teď vysvětlím, jak se to stalo. Tady ještě vidíte na obrázku, tohle všechno jsou obličeje ruských oligarchů, kteří momentálně jsou pod americkými sankcemi, nebo vlastně už celosvětovými sankcemi, o kterých se ví, že Putinovi pomáhají v jeho informační válce, kteří financují a prosazují ruský vliv všude ve světě. Nejnebezpečnější z nich jsou ti dva nahoře, ten rozesmátej rohu je Oleg Děripaska a ten pán na druhém konci první řady je Viktor Vekselberg. My jsme v podstatě v situaci, kdy, teď se dostáváme k reflexi v kontrol, kdy ruský know-how, který vlastně Rusové vyvíjeli, protože pochopili v 90. letech, že Západ nikdy technologicky a ve zbrojních systémech nikdy nedoženou, že nebudou mít nikdy tolik financí, protože ruská ekonomika je srovnatelně velká jako italská. Rusko má ekonomický výkon Itálie, to znamená, že oni si nemůžou dovolit ty nejdražší a nejlepší zbrojní systémy. Takže se logicky jejich strategické plánování začalo ubírat jiným alternativním směrem. A tak se vrátili k něčemu, co v 60. letech minulého století rozvinul tenhle pán. Je to ruský psycholog a matematik v jedné osobě, což je velmi neobvyklé, humanitní věda dohromady s exaktní vědou. Jmenuje se Vladimír Lefebvre. A ten v roce 67 začal výzkum na něčem, co pojmenoval reflexiv control, reflexivné upravení. A jde v podstatě o kombinaci znalostí z matematické kombinatoriky a z psychologie, tak, abyste byli schopni odhadovat a spočítat pravděpodobnost reakce svého soupeře podle toho, co o něm víte psychologicky, na základě čeho se rozhoduje. To znamená, on vyvinul techniku, která je schopna určit a predikovat rozhodování většího počtu lidí nebo těch, kteří rozhodují, na základě toho, co o nich psychologicky víme, a spočítat celou řadu jejich rozhodnutí, tak, abyste pomocí různých aktivních opatření v zákulisí, diplomatických, politických, ekonomických, dokázali svého soupeře dotlačit do situace, kdy ho připravíte o jeho výhodná rozhodnutí, kdy už mu zbydou v ruce jenom ta nevýhodná.
Vy předpokládáte, co on asi udělá, protože víte, že třeba je to politik, který vyrostl z určitých kulturních kořenů, že by mu jeho voliči nikdy nedovolili říct nebo udělat to a to. Takže dokážete si přibližně odhadnout tu trajektorii jeho rozhodnutí a pak ho pomocí speciálně připravených akcí připravujete o ta rozhodnutí, která jsou pro vás nevýhodná a tlačíte ho do těch, která by za normálních okolností nikdy neudělal. To je reflexive control. Vladimír Lefebvre, oni původně Husova ho nebrali vážně, ale když jeho výzkum po dvou letech začal přinášet překvapivě přesné a dobré výsledky, tak ten výzkum celý utajili. A otevřelo se to znova až v 90. letech po rozpadu Sovětského svazu. Vladimír Lefebvre mezi tím odešel do Spojených států, kde učí na univerzitě. A Američané mezi tím začali rozvíjet podobný, příbuzný, ale ne úplně identický obor, říkají mu perception management, který je spíš zaměřen na to, na ovlivňování vašeho vnímání, ale ne na predikování vašich rozhodnutí a na manipulaci vaší, jak bych to řekla, akce. To, co tady vidíte, je citát šéfa generálního štábu generála Samsonova z roku, pozor, 1996. A v té době on napsal do jednoho ze strategických dokumentů tento text. Vysoká efektivita informační války, respektive válečných systémů informační války v kombinaci s nonmilitárními prostředky vlivu umožňuje dezorganizovat systém státní správy, zasáhnout strategické komunikace a ovlivnit mentalitu a morálního ducha populace. Tohle je součást ruské strategické doktríny už v roce 1996, čili vidíte, že informační válka není nic nového, o ní se jenom dva roky mluví, protože si všichni náhle všimli, že nějaká existuje, ale připravována byla sakra dlouho, protože Rusové si ten svůj finanční handicap ve zbrojním zaostávání uvědomovali poměrně dlouho. Tenhle muž je Andrej Kruckých, Putinův poradce pro kybernetiku, a ten se v roce 2016, tuším, dopustil tohoto výroku na jednom z kongresů ve Spojených státech. Berte ty lidi. To jsou názory nějakých lidí. To jsou názory lidí, kteří se rozhodli volit jednu politickou stranu, to, co jste viděli. No ale to je jasně mimo střed, jako ty názory, ty kopečky byly mimo střed. Ty tradiční strany jsou ve prostřed. V tom se shodujeme. Ne, v Americe nejsou, to byl americký graf, v Americe nejsou žádné tradiční strany. No dobře, tak jako, ale já si myslím celkově, že ta takzvaná polarizace společnosti nastala a že je to přesně to, co vidíme, že na tom grafu. A že zkrátka ty tradiční strany už nereflektují názory společnosti. Já si spíš myslím dokonce, že pokud říkáte, že propaganda je katalyzátor, tak máte do jisté míry pravdu, možná i hodně pravdu. Protože to, jak propaganda působí, Rusové v podstatě cíleně vyhledávají trhliny, které vedou napříč společností. Jedním z posledních hitů, který má ještě netušený potenciál, je feminismus a hnutí mýtů. V Americe výborně využili rozdíl, velkou polarizaci mezi černými a bílými a financovali zároveň extremistické facebookové stránky Ku Klux Klan, Bílá liga, nevím, jak se všechny jmenují, a zároveň hnutí Black Lives Matter, které prosazovalo extremistická řešení rasové otázky na straně barevných lidí. Čili ten princip, máte pravdu, ta propaganda funguje tak, že vyhledává trhliny, a teď pozor, a zesiluje je, prohlubuje a způsobuje, ty kopečky zvětšuje. Oni tady nějaké jsou mezi námi. Nesouhlasíme spolu napříč společnosti ze spoustě věcí. Nesouhlasíme v názoru na to, jak má být uspořádána naše společnost, nesouhlasíme v názoru, neshodneme se v názoru na církve, neshodneme se v názoru na rodičovskou péči, neshodneme se ve spoustě názorů, to je normální, v demokratické společnosti neexistuje uniformní názor na všechno, lidé jsou spory, ale oni hledají ty trhliny, které mají nějaký starý podvědomý potenciál, které tu společnost rozdělují účinně a hluboce, a které vyvolávají vášně. A do těch trhlin investují poměrně značné úsilí a značnou propagandu, aby se prohloubily, oddálily.
A aby ti lidé se dostali do toho stavu, o kterém jsem mluvila, to znamená, že už nejsou schopni normální diskuze. A myslím si, že zažijeme ještě v amerických volbách, nevím jak u nás, ale zažijeme určitě ještě vlnu, kdy hnutí, které se objevilo teď v Americe, které jste možná zaznamenali na internetu pod jménem MeToo a které má, kde se vlastně ženy dávaly dohromady a vytvářely jakési společenství na základě toho, že jim se stalo nějaké sexuální násilí nebo bezpráví nebo jenom obtěžování. Tak a to vyvolalo na straně mužů nebo na druhé straně společnosti velký odpor. Rusové pochopili, že tady vede nějaká neléčená trhlina. A jejich posláním a taktikou je ty neléčené trhliny prohlubovat a sypat do nich sůl, aby se nezacelili, protože to báječně funguje. A když se ta trhlina dostane do stavu emocionálního, takového toho, všechny feministky jsou lesby, a co vy si furt stěžujete, to už vám ani nemůžeme podržet dveře, to je teror, tohle to, vy přeháníte hysterky, pitomí, toxická maskulinita, všichni chlapi jsou sprostáci, každý by si nejradši jenom sáhnul, jste všichni násilníci. Slyšíte ty extrémní postoje? To jim perfektně vyhovuje. A investují do toho, aby se na Facebooku a na sociálních sítích vytvářely skupiny, které tyhle extrémní postoje propagují a zastávají, aby nedošlo k tomu znormálnění, k tomu návratu do toho středu. A proč se to dělá? No to je strašně jednoduchý, když si lidi s prominutím navzájem dají do huby, přestanou vidět skutečné nepřátele své bezpečnosti. Úplně nejvyšším válečnickým uměním, jak už nám řekli Sun Tzu a Sun Pin, je odzbrojit teritorium nepřítele a dovést ho do stavu, kde nebude schopno se samobránit ještě předtím, než botavýho vojáka vstoupí na jeho území. To je ideální stav, my si tady můžeme mezi sebou, může to vést i k občanský válce, když budou úsledný. Sluníčkáři versus vlastenci, kavárečtí povaleči versus selský rozum a zdravý venkov. Podívejte se, jak silně už jsme se začali nenávidět. Ty kreténi pražský na těch univerzitách, co by nejradši se natáhli ty muslimy a nemají vůbec zdravý rozum, co pak to nevidějí v těch médiích, co se tam děje. A ty venkovský balíci, ty debilové s tou základní školou života, co nemějí přemýšlet a nejsou vzdělaný a nemějí cizí jazyky a zeleninu žerou jenom přes prase. Až tam jsme se tak daleko jsme se dostali, že se nenávidíme mezi sebou, stačí nám škrtat. Ptejte se. Máme tady dotaz. Řekněte to na mikrofon kvůli nahrávce vás, pokud se. Jak mě se jmenuji den? Mě se jmenuji, jak uvidíte budoucnost v nějakých veřejnoprávních médiích? Myslím si, že... V českém kontextu. Jo. Myslím si, že je důležité říct, že žádná média na světě nemají patent na pravdu a nejsou neomylná. Existují jenom média, která se snaží o seriózní přístup a média, která se o ní vůbec nesnaží. Základní dělící čáru mezi nimi, všichni dělají chyby, občas naletí nebo prostě udělají nějaké zkreslení v tom výběru těch zpráv. Základní dělící čáru mezi nimi je, jaké mají interní kodexy a jaké cíle, kterými musí dostat. Třeba Česká televize a veřejnoprávní média jsou řízeny tím způsobem, že parlament volí radu těchto médií a ta rada musí dohlížet na to, jestli plní správně kodex svoje veřejnoprávní poslání, které je stanoveno v zákoně a v etickém kodexu těch médií. A jestliže to médium neplní správně svoji úlohu, parlament má právo tuto radu odvolat nebo neschválit zprávu České televize nebo Českého rozhlasu, což možná, jak jste zaznamenali v médiích, se stalo předmětem poměrně surového politického boje a nátlaku na Českou televizi, protože Česká televize nebo Český rozhlas jsou média, která podléhají určité formě nátlaku a jejich ředitel může být odvolán a jejich zpráva může být v parlamentě neschválena. Takže když se nechová dostatečně loajálně vůči parlamentní většině, která ovládá to hlasování o té zprávě, tak se může se zlou dotázat. Čili to úplně jako nezávislí na většině. Tato média jsou řízena tak, aby se zodpovídala demokratické parlamentní většině z toho, co dělají. Pak tady máme média komerční, ta se nezodpovídají nikomu. Ta jsou řízena jenom zájmem vydělat co nejvíc peněz a tak vám ukazují to, o čem si myslí, že se kvůli tomu zase vrátíte. Skandální obsahy, horory,
zprávy, ve kterých je spousta, borec nakonec, narodilo se nám koťátko, to je dojemný, uhořela důchodkyně i s dítětem, plameňáka utloukli, stařec spadl do župy. To je strašně lechtivý a dráždivý a vy se vrátíte zas a budete na to koukat, protože včera to bylo drámo a dneska bude zas. A oni z té sledovanosti žijou, protože v okolí těch zpráv, které už vlastně nejsou dneska informace, říká se jim infotainment, což je kombinace anglických slov informace a entertainment, informace a zábava. Oni vám dělají ty zprávy tak zábavný, že už v nich přestává, a jsme u Huxleyho, krásný nový svět, že už přestává být důležitý, jestli pravdivě vás informují o světě, jaký opravdu je, už nikoho nezajímá. Oni potřebují prodat reklamu. A kdy prodají reklamu? Když budou mít vysokou sledovanost. A kdy budou mít vysokou sledovanost? Když ty zprávy budou silně emocionální a lidi se k ním vrátí, protože včera paní na Nově ukazovali, jak ty muslimáci popravili dítě. To je asi důležitý, to bychom měli vědět. A nebo viděli jste, jak ten herec, jak opustil tu manželku, to je ale prasák, co? To je pro obyčejného člověka je tohle mnohem zajímavější než nějaký šedivý fakta. Čili tyhle televize, komerční rádia mají za úkol vydělávat peníze. A do těch zpráv si můžou pustit cokoliv, co si jejich majitel přeje. Když majitel chce, aby se ve zprávách odvysílalo toto, tak to tam bude. Nad objektivitou těch zpráv má formálně bdít Rada pro rozhlasové a televizní vysílání. Jejíž funkce ale značně omezená zákonem a která v podstatě má, já si myslím, že je dost bezzubá vůči tomu, co se v těch televizích vysílá, vůči objektivitě, když se vedete takový zprávy na Primě, tak já bych radu pro rozhlasové a televizní vysílání, tak už sázím pokuty jednu za druhou, ale já nemůžu. To je prostě jako to, ta moje kritika. Nejsem asi úplně objektivní, ale jistě jste možná zaznamenali před několika lety ten skandál, kdy vedení televize Prima tlačilo na vyznění zpráv o migraci, aby redaktoři udělali ty zprávy trochu katastrofičtější, aby se lidi víc báli. Bylo to, nevím, jak je to dlouho, je to pár let, proběhlo to všemi médií, byl to poměrně dost velký skandál. Čili, ale tyhle média prostě potřebují sledovanost, to je jejich biznis, za to se na ně nemůžeme zlobit. Jenom obyčejní lidé, kteří to konzumují, nevědí, že ten mix těch zpráv je trošku cinknutej emocema, aby jsme se vrátili, namlsali a vrátili. A v našem vědomí a podvědomí to samozřejmě nějakou práci udělá. Čili ty veřejnoprávní média nejsou dokonalý, každou chvíli se seknou, ale v tuhle chvíli jsou to nejlepší, co máme. Nic lepšího zatím nemáme. Spíš je to, jak se budou vyvíjet do budoucna. Prosím? Spíš se někdo přemýšlíte nad tím, jak se budou vyvíjet do budoucna. Jestliže ta vlastně moc nějaká faktická, toho, že ty kliky nebo nějaká pozornost se čím dál víc přelívá na ty komerční média, tak do značné míry můžou zacházet vlastně ty veřejnoprávní média. Já si myslím, že my jsme teď v situaci, kdy v parlamentě je ta situace dost zajímavě rozložená. A já to nechci nějak jako eskalovat nebo hrotit, ale myslím si, že teď je ta parlamentní konfigurace taková, že na veřejnoprávní média může být vyvíjen velmi účinný nátlak. A taky asi vyvíjen je. Nemusí to tak zůstat, protože do jisté míry tu televizi i ten rozhlas chrání před extrémním vlivem zákon. A jediná forma nátlaku, která vlastně je toto neschválení rady, to znamená neschválení té zprávy, která se každý rok předkládá v momentě, kdy se ta zpráva neschválí, nebo když ti poslanci začnou vyhrožovat, tak to konkrétně znamená, že generální ředitel padá, všichni jeho podřízení se ocitnou v režimu nejistoty, a nastoupí nutnost volit novou radu, volit nového ředitele, všechno škatula, ta batula, ta hýbejte se, a to je mocenský stav, který provází velká nejistota u lidí, kteří jsou tam zaměstnáni. Čili to je takový damoklův meč, který ten parlament má. Myslím si, že ta situace pro ně teď není moc příznivá, že bychom my jako lidi, kteří v tomhle státě žijí, se o ně měli trošku víc brát, protože, jak říkám, každou chvíli udělají nějakou botu, ale pořád ještě jsou to nejlepší, co zatím máme. Dobrý večer, vy jste to už natichla, vy jste teďka zmínila občanskou válku. Já jsem se vás na to chtěl zeptat, a i třeba v souvislosti s tím včerejškem, co byl na Václaváku.
jestli si myslíte, že je možný prostřednictvím těch sociálních sítí a té propagandy vyvolat občanskou válku, respektive jestli si myslíte, že třeba by to Rusy i chtěli. Já vám na to odpovím. Jestli by to chtěli, já si nemyslím, že to v tuhle chvíli sledují jako konkrétní cíl, ale možný to je. Možný, jako technicky to možný je. A ono se to dokonce už stalo. Je zdokumentován případ, jestli jste slyšeli nebo četli o obrovském výbuchu násilí v Malajzii, ten genocida v Myanmaru. Je to poměrně nový případ. Tak to je brachiální vraždění mezi etnickými skupinami, které vypuklo na základě zápalné kampaně na Facebooku, kterou někdo zorganizoval. A to už je řekl zdokumentováno, to jsem si nevycucala z prstu, k tomu vám můžu poslat zdroje. Čili technicky to možné je. Je možné lidi přivést do situace, kdy se začnou navzájem zabíjet kvůli tomu, že se cítí ohroženi tou druhou skupinou, nebo že mají pocit, že ta druhá skupina znamená nějakou zkázu jejich civilizace a kdy se postaví proti sobě dvě kulturní nebo etnické nebo jakékoliv vrstvy, které začnou v tom druhém vidět nepřítel. Je to možné. Jiná věc je, že já si nemyslím, že by o to teď akutně každý zemi Rusové usilovali. Oni jsou v tak výhodné pozici, že jim bohatě stačí, tak jako to udělali ve volbách na Madagaskaru, které nešťastnou náhodou zdokumentovala BBC, že oni, ta technologie prostá, oni chodí a nabízejí kandidujícím politikům služby. A ty služby, o těch se ví, že existují a že fungují. To je komplexní servis, full service. Oni na tom Madagaskaru to udělali tak, že si vytipovali 6 největších favoritů a těm nabídli servis na tyhle algoritmy typu Cambridge Analytica, působení na sociálních sítích, nakoupili místní baviče na meetingy a na koncerty, dodali ochranku, dodali auto, vytiskli plakáty, zorganizovali meetingy, jejich poradci udělali úplně full service, úplně všechno. A pak během té volební kampaně se zjistilo, že 4 zaostávají a 2 vedou, tak oni ty 4 odřízli, sebrali jim všechno, sebrali jim auta, ochranku, support, ty z toho byli naprosto vyděšený. A už vlastně jeli jenom ty 2 kandidáty, kteří vedli. A pak se stalo něco nečekaného, s čím nepočítali, jak je to tak, mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako obvykle. Do hry vstoupil bohatý místní miliardář, který se na poslední chvíli rozhodl kandidovat a okamžitě se dostal do čela průzkumu, protože měl vlastní prostředky, což Rusy nemile překvapilo, k tomu, aby si obstaral vlastní kampaň a vlastní týmy na Facebooku a vlastní baviče. A tak došlo na nutnost vyjednávání, takže někteří z poradců odjeli do Moskvy informovat, že situace se poněkud zvrhla a nastoupili jiní poradci, kteří se s tímto novým bohatým kandidátem dohodli napřímo. A jakmile došlo k dohodě o podpoře, tak ti 2 protikandidáti, kteří měli určité šance vyhrát, odstoupili. Protože jim Rusové sebrali taky všechno podporu. Řekli, my už jsme se dohodli tady s tím hlavním a jděte někam. A teď těch 6 kandidátů, těch původních, kteří na začátku dostali podporu, měli samozřejmě pocit, že to nechtějí nechat líbit, takže začali mluvit. A všichni do jednoho to vypověděli na kameru pro BBC, takže o tom vzniknul originální dokument, který si na YouTube můžete pustit. A těch 6 nespokojených kandidátů, které Rusové tímto způsobem ošetřili, do detailů, včetně záběru z mobilu, odvyprávěla, jak to bylo, když k ním přijeli a nabídli jim služby. A vyhrál nakonec ten nejbohatší. Že jo, čert se vždycky na větší hromadu. Ještě tam, že se někdo hlásí, aby byla prostor i ostatní. Já prosím, abyste mi dali znamení, že se blíží konec naší doby, abych nepřetahovala. No, ještě tak 5, jako za 5 minut 9. Dobře, tak 5 minut a končíme. OK, abych nebyla moc dlouhá. Vážená paní Adarová, nejdřív já využiju. Přište se bych vám poděkoval za skvělou přednášku. Vidím, že teda nejsem sám a za sebe teda můžu říct, že pro mě tam bylo spousta věcí nových. Nebudeme žít v jednoduché době, ale trošku mě tady uniklo, jestli byste k tomu měl nějakou poznámku, jak se s tím vlastně člověk má vyrovnat. To teda na úrovni osobní, no. Tak jako ve společnosti. Jo. Na to se mě často lidi ptají. Na to mám v podstatě takový 3 možný úrovně reakcí.
co můžeme dělat jako jednotlivci, co mohou dělat firmy a co může dělat stát. Náš stát v tuhle chvíli je ve fázi jakéhosi, řekněme, state capture, pozření určitými oligarchickými zájmy, které znemožňují účinnou reakci hned, ale možná je. A já začnu u těch jednotlivců. Já jsem úplně náhodou mě na to přivedl, já bydlím v Kanadě a tam pracuji pro jednu malou neziskovku, která se stará o to, aby staří lidé ve velkých městech, aby nebyli sami, když jejich děti třeba pracují nebo jsou daleko, aby měli kam jít, kde si popovídat a navázat sociální kontakty, aby neseděli na internetu a nehotali nějaký voloviny, aby si mohli normálně popovídat, dát si kafe a někde třeba zacvičit jogu nebo se poradit o svých zdravotních problémech. A měli jsme tam takový kurz, museli jsme povinně na školení, které se týkalo mentálního zdraví a různých psychických problémů. A já, mě to nějak moc nezajímalo, tak jsem si říkala, nějak to prosedím firemní školení, že jo, tak jsem si připravila v duchu, že si dám kafe, budu se snažit předstírat, že jsem vzhůru. A jak si tam tak pospávám, tak najednou přišla narážka, která mě úplně probudila. A to bylo, existuje něco jako lékařská první pomoc pro mentální zdraví, to znamená, když se setkáte s někým, kdo má nějaký psychický problém nebo dokonce diagnózu, od začínající deprese až po akutní psychózu, tam jsme probírali celou řadu různých poruch lidí, se kterými se můžete setkat, tak existují zásady první pomoci stejné, podobné jako zásady první pomoci při úrazech. A ty mezi ty zásady první pomoci patří jedno pravidlo, které mě úplně rozsvítilo nové obzory. A tomu se říká non-judgmental listening. To je nesoudící, neodsuzující naslouchání. To je metoda, která, když s někým mluvíte a ten člověk je v nějakým akutním psychickým stavu, znamená je rozrušen, naštván, nebo má nějakou poruchu, nebo je vyděšen, nebo trpí nějakým strachem, nebo něčím, nějakým diskomfortem vnitřním, tak ten člověk vám něco říká. A to poslední, co by od vás chtěl, je, abyste mu dávali nevyžádané rady, popřípadě snažili se ho přesvědčit o tom, že ve vašem světě je všechno v pořádku. To nejdůležitější, co vy pro něj můžete udělat, je, že nasloucháte, aniž byste se nějak invazivně účastnil. To je takový zvláštní pravidlo. Vy musíte, jsou proto různé sety slov, které vy můžete používat jako třeba poslouchám tě, to je zajímavý, OK? To je zajímavý, to jsem nevěděl, tohleto. Pokračuj. Řekni mi o tom něco. Máš ten pocit? Jo, to bych teda... Takový ta forma těch aktuálních přitakání, toho dání najevo, že jsem tady pro tebe, slyším tě, ale nesmíte se dopustit toho invazivního zasahování typu nic si z toho nedělej, ty ze všeho děláš drámo, nebo zkus se na svět dívat trochu veselej, nebo úplně nejlepší je, když člověku s akutní depresí řeknete, ty si všechno moc bereš. Jo, to je fakt, jako to každý chce slyšet hrozně. Když někomu umře člen rodiny, tak vy mu řeknete, musíš se dívat na svět z té veselější stránky. Podívej na mě, já jsem optimista. Prostě to je přesně, to je jako totální škoda. Čili nesnažit se toho člověka dostat do svého světa, na svoji stranu, vysvětlit mu svý názory, dávat mu svá řešení, svý recepty, svoje pohledy na věc. Ne, jenom účastně, pasivně naslouchat, aby se nepřerušilo mezi vámi to přátelské komunikační spojení. A stejným způsobem to funguje, když vy jednáte s člověkem, který je akutně zasažen propagandou, nebo ani nemusí být zasažen propagandou, má na něco jenom emocionálně vyhrocený opačný názor. V tu chvíli on je v situaci, kdy není schopen zvážit žádný váš argument. Prostě není. Ta hlava mu to, má to odpojeno a on za to nemůže. Čili v této situaci to poslední, co byste měl udělat, je, že když on vám řekne, ty sluníčkáři blbej, ty si vůbec neuvědomuješ, co nám tady ty muslimové provedou, až tady budou. Naším úkolem je zabránit vůbec jejich přístupu do země. A už má takový ty očička a ten zvýšený tep. A vy to poslední, co byste měl udělat, je říct mu, prosím tě, a kde nějaký muslimy vidíš, tak mi teda řekni, kde nějaký jsou. Ne, vy musíte jenom říct, opravdu, tohle je to, z čeho máš strach, tak mi o tom něco pověz, kde jsi to čet? A myslíš, jo, vidíš, to je zajímavé, to mě nikdy nenapadlo. No, jo, OK, poslouchám tě. A ten člověk z pravidla, ne vždycky, ale z pravidla, klesne s tou emocionální náladou level níž,
do nějaký, jako trochu se uklidní, protože zjistí, že se vlamuje do otevřených dveří, že jako nenarazil na aktivní odpor a že hádka nebude gradovat. To znamená, vy uděláte něco úplně jiného, než co on čeká, a on tím, jak se sklidní, tak se mu otevře teoretická možnost, že se zpátky vrátí do svého neokortexu. Někdy se to stane, někdy ne. Šance, je tam šance. Já. Ale je tam šance. Čili vy musíte udělat přesný opak toho, než že mu řeknete, jak je strašně dobrý. A to je v podstatě ta lidská možnost. No, ta druhá možnost je, co můžou dělat firmy. Neplatit reklamu na serverech, o kterých se ví, že jsou závadný. A ten seznam těch webů je spousta firm, která... Dneska je to totiž tak, že ty firmy nezadávají reklamu těm konkrétním dezinformačním serverům. Oni dají reklamní agentuře a ta ji rozhodí do nějakého balíku širokého, který se prostě přeprodá přes nějaký systém. A ten klient ani neví, že má reklamu na Sputniku, nebo na Vědomí, nebo na Šifra, nebo na, já nevím, jak zní všechny ty ruský tituly. Ten inzerent to ani neví, že se to tam objevuje. Čili měl by existovat nějaký mechanismus, který tyhle ty velké firmy upozorní, že se jejich reklama objevuje na velkých dezinformačních serverech. A klienti a velké firmy by měli svý reklamní distribuční agentuře udělit tuto instrukci. Přeju si, aby na seznamu těchto webů nefigurovala reklama, kterou vy budete zadávat. Ošefujte si to, jak chcete. Čili to je další možnost. A poslední možnost, kterou co může udělat státy. Kanada teď přistoupila... Zaprvé Facebook předevčírem ohlásil, že pravděpodobně dostane rekordní několika miliardovou pokutu v dolarech za porušování ochrany dat svých uživatelů, za to, že obchoduje s datama svých uživatelů jako s rohlíkama. A Kanada teď přistoupila k něčemu podobnému a chce zavést nějaké správní řízení s Facebookem za to, že zneužívá data, soukromá data svých uživatelů a že s nimi obchoduje. Čili existuje legislativní a právní konsenzus, lze zařídit, aby si sedli lidé, kteří rozumí sociálním sítím, právu, současné legislativě, programování, reklamnímu trhu, marketingu, politickým konotacím tohoto biznisu, a aby dali dohromady nějakou formu regulace, která na jedné straně nebude cenzurou, protože jakmile promluvíte o tomto tématu, tak první, co přijde, že ruský trolové na síti začnou řvát cenzura, cenzura, ale my se tady pohybujeme, jak už jsem mluvila o Myanmaru, o situaci, že tyhle novodobé nástroje dokážou spustit procesy, ve kterých se lidi zabíjejí, což znamená, že jestliže jde o lidské životy, nejsou to tak nevinné zábavní softwary, jak jsme si původně mysleli. A měli bychom se pohybovat na nějaké úrovni řízení nebo rozhodování, které třeba platí, jak řekl Christopher Willey, pro řízení leteckého provozu nebo medicínský softwary. Prostě tam, kde jde o lidské životy, končí sranda. Poprosím teda poslední otázku nějak. Tak já bych ještě poslední dotaz a tím už teda skončíme. Mám teda dva, ale jestli... Já mám teda dva. Já se pokusím ještě krátký. Dobrý večer. Chci se zeptat na první otázku, jestli myslíte, že vedení tohohle státu, nebo to, co tady vidíme jakoby nahoře, jestli taky nepřispívá k té segregaci nebo toho oddělení těch dvou skupin. Jaký je váš na tohle názor? A druhá věc, chybělo mi tam jeden globální velký hráč, a to je Čína. Jestli taky nějaký vidíte tam nějaký... přístupy informační, které používá. Já vidím třeba ty ekonomické, ale o informační nevím vůbec nic, takže si máte nějakou takovou informaci. Odpovím na oboje. To první věc je, že donedávna patřilo k politickému bontonu v kampaních, protože se to osvědčovalo. Vlastně autorem toho konceptu poštvat lidi proti sobě a vzbudit v nich strach jsou dva velcí guruové amerických volebních kampaní, Finkelstein a ten druhý se jmenoval, mám výpadek. Jsou to dva specialisti na volební marketing, kteří přišli na to, že až 10x lehčí přimět dohnat lidi k volbám, volit proti něčemu, než pro něco. To znamená, že je snazší vyvolat volební rozhodnutí negativní motivací a strachem, než tím, že si lidé přejí, aby něco bylo.
To znamená, že strany, které nabízejí pozitivní program a vytvářejí reálné alternativy vládnutí, například co udělat s rodičovským příspěvkem, jak zlepšit bytovou situaci, jak dělat to či ono, jsou ve strašné nevýhodě oproti stranám, které našly nepřítele a dokážou dohnat lidi k volbám jenom proto, aby zabránili tomuto nepříteli udělat něco. Andrej Babiš postavil celou svoji volební kampaň na boji proti korupci. Korupčníci tady, Klausové a ODSka nám tady sežrali stát, ne, že by na tom něco nebylo, ale ten nepřítel, to je vynikající metoda. Ti lidé, když mají vztek, tak těm volbám dojdou a ten hlas do té úrny narvou, i když je jim Babiš jinak ukradený. Protože to je jejich jediná forma revenge, názoru, jasného stanoviska. A to je jedna odpověď. A politici pochopili, že tohle funguje. A všichni do jednoho na tuhle vlnu naskočili. A ta polarizace je pro ně prostě jako zdroj obživy, protože jim to nosí hlasy. Takže ti slušnější se teď potácejí někde na hranici přežití, protože odmítají dělat negativní program. Ale to nikoho nezajímá, že chcete stavět víc školek, jako prostě, no a co? A co budete dělat s těma muslimama a s tou korupcí? Jo, to je, čili ten politik, který nabídne solidní řešení, je ve strašný nevýhodě, protože to je nuda, nuda, šeček. A tak to opravdu funguje, to jako ty politici za to nemůžou, oni jenom jdou tam, kde je ten úspěš, tam, kde je ta úspěšná metoda, protože ty hlasy potřebujou a ty lidi takhle fungujou, bohužel. Je prostě snadný dohnat někoho k volbám, protože něco nechci, nebo že někoho nechci. A je těžký dohnat lidi k volbám, protože něco chci, aby bylo, aby se vytvořilo. A druhá část té otázky byla Čína. Ten problém s Čínou je mnohem větší, než máme s Ruskem, ale je úplně neviditelný. Spočívá v tom, že Čína už od 90. let, Čínská komunistická strana Číny, financuje svůj zahraniční technologický program a technologickou expanzi tím způsobem, že posílá na zahraniční univerzity své studenty a speciality, kteří mezi tím si osvojili špičkové západní know-how v oblasti umělé inteligence, programování, softwaru, nových sítí a tak dále. A paralelně s tím, v tuhle chvíli se odhaduje, že ve výzkumu umělé inteligence je Čína nejdál. A paralelně s tím celý svět zaplavuje svými technologiemi, které nabízí pod cenou, to znamená za nižší než výrobní hodnotu. A když děláte v normální demokracii tender, tak zpravidla drtivá většina států a politiků, aby vysvětlila své rozhodnutí, dá přednost nejnižší nabídce. Jestliže je dostatečně kvalitní a nemá výpadky, což čínské technologie už dneska jsou, tak je samozřejmé, že se rozhodnete pro to, co je levné. A takhle se dostal do světa Huawei. Huawei prostě nastřelil všechny svoje mobily, sítě, hardware, routery a všechno, co vyrábějí, za cenu, za kterou nemůžou západní výrobci soutěžit. Protože patří, není motivován ziskem, patří komunistické straně Číny a je řízen vojenskou rozvědkou. A jeho primárním cílem není vydělat co nejvíc peněz, ale ovládat technologickou infrastrukturu v zemích, do kterých si Čína přeje vstoupit. Oni potřebují informace a aby se dostali k informacím, musí být přítomní v páteřních komunikačních sítích té země. To je důvod, proč se teď vede tak velký boj o to, kdo bude stavět ty nové sítě 5G. A jedna z nejhorších zpráv poslední doby, kterou jsem četla, je, že myslela jsem si, že existuje konsenzus mezi nejsilnějšími státy světa, jako je Británie, Amerika, Kanada, Austrálie a další, že nebudou Čínu pouštět do výstavby svých páteřních komunikačních sítí. A vypadalo to, že se na tom všichni shodli právě proto, že tyhle podniky nepatří soukromníkům, ale patří komunistické straně. A jako první to porušilo, hádejte kdo, Velká Británie. Premiérka Májová před několika dny oznámila, že dovolí Číňanům vstoupit do výstavby jejich páteřních sítí. A Čína je velmi trpělivá. Ona marná práce, Tao a konfucianismus je velká stará kulturní tradice. Oni na území, na kterých Rusové zařídí pomocí svých informačních a hybridních metod rozvrat, oni potom můžou levně nakupovat. A mají té hotovosti opravdu hodně. Čili paradoxně, my se tady celou dobu bavíme o Rusku, ale Čína je ten tichý partner vzadu, který je mnohem nebezpečnější než Rusko. Děkuju. Prosím. Děkuju vám.